Hello, dear people. Hele, ty vole, hele, Matýha. Proč, vole, GTAčko padá, vole, na frapsu? Těžko říct. Ale. By the way. Je asi tak tisíc různých důvodů, proč prostě ti GTAčko 5 bude padat, vole, na PCčku. Ale všechny se by vyřešil. Teď jde ještě o to, jestli to ustojí ten fraps, ty vole. Snažil jsem se to všechno nastavit tak, aby to klaplo. Ale možná, že to neklapne. Tak uvidíme. Ty pičo, mám jeden den volna. A zítra zase do horoucích pekel. Vole, už se na tohle starý, vole. To je schválně, jak dlouho to vydrží. Mě vůbec fascinuje, že jasně, teoreticky by fraps to měl crashnout, ale proč to teda necrashne hned? Rozumíš? To je divoký, ne? Oh! Ty oši, oši, oši. Ale zatím to drží, ty vole, tak... Tak možná, že budeme moc nahrávat GTAčko. Uvidíme. Třeba to projde. Třeba se to nakonec úplně nezesere. Mám staženou grafiku urputným způsobem, ty vole, musím, protože to nešlo jinak, jak si. Počkej. Chlapče, jedi do píči, nebo si pro tebe dojdu. Slyšíš mě? Hej. No. All right then. But whatever. Nech. Ty vole, tak zatím držíme, jsem překvapen. Wait, huh? Oh yeah. Okay. Well, whatever. Není tady nějaká hezčí kára, kurva? Prostě káry, jen tak odstavený na benzínce. Je zajímavý, že v žádný hře, aspoň pokud vím, ještě nebylo, že by fakt jako ty lidi přijeli na benzínku, vzali si ten hadicál a prostě puč, plagli to tam, natankovali a zase jeli do piči. A ty bys musel ukrást auto a nevyndat tu hadici a urval bys tu hadici, víš co, a tak. To si myslím, že by bylo... Jo, počkej, cože? Mám časový limit? Damn it! What the hell? Jaký to výperec? First person view, motherfucker. Well.
všechno v cajku, vole. Je třeba vypustit trochu páry, dokud mám čas. Tudíž... Promiň. Promiň, kámo. Tyhle, ty jsi chodil do prometeusovské školy zdrhání od věcí, co? Wow. Wow. Jsi celý? Kámo. Hej. Bro. Hm? Tak ten asi usnul. Ježiši! Fuck you, asshole. God damn it. Yeah, fuck you. Fuck you, bitch. Mám 6 minut na to, abych zabil toho chlapka. Ohoho. Dobře, možná se neměl přijít do toho dlouštíka, ok? Nicméně... Hey, everything's fine? Pardon. Který je ten, který má umřít? Tenhle? A jo, řekl bych, že je mrtvej. Není? What the? Je mrtvej, kámo. Oh, fuck. All right. Ty vole, zasraný sebevražený policajti. What the? Ty vole, tak tady tu misi asi nezvládnu, jako kam. Protože... A jestli ten mikrofon strašně šumí, tak se omlouvám, ale když jsem zapnul tišení šumu, tak to znělo, jak kdybych ty vole plaval v nějakém akváriu, vole, takže... Nevím, vole, ten mikrofon je prostě nějaký výprc. A zatím to nekrašlo, takže to vypadá, že GTAčko má je vole povolí. OK. Pardon. Easy buzínec. What the? Ah, jo, tak. Fuck you, asshole. Motherfuckers. What the? Ah, jo, tak. Vole, na lodi, ten idiot? Jesus. Dobrý, tak tato mission je určitě failed, vole, jako. No. A je to. Ty vole, umří, ne? Do prdele! Fuck! Ale rejden. No ale tomu tloušťovi jsme docela dobře rozmázli hlavu, ne? Takže... Myslím, že achievement... solidní. Kámo, já chci tu motorku. Promiň. Nikdo nic?
Nikdo si toho nevšim? OK. Ty vole, Top Gun song, to mě poser. Danger Zone. Highway to the danger zone. Fuck it, ty vole. Cože? What? Jo? Wow! Woohoo! Alright. Ty vole, přijde, že tady nejsou úplně dobře, ty vole. GPSka se mi snaží vyprcat mozek z hlavy. To the danger zone. Jo, počkej, musím nahoru. Brum, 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 brum. Oh, fuck. Oh. OK. Absolutně nevím, proč jsem si myslel, že to vyjde. Hello there. Počkej, říkal jsem, že nebudeme srát fízli, ne? Pane, můžete počít? A, vy jste usnul. Tak to se nedivím, že se vysekal, když usnul za volantem, ty vole. To ješ. To je oser. Paní. Palte do piči. A, švestky, výborně. Ty vole, už mám jenom 2 minuty. To je v prdeli. Yeah. OK. Ho. Tyba třeba to stihnu, vole. Yeah. Jesus. Ano, tak to půjde. No jo. Ja. Jo. Ja. Čtyřicet fucking vteřin. No tak ty vyprcále. Kde? Já ho nevidím. Jsi to ty? Nejsiš to ty. Tak kdo je to? Fucking hell. Ho? Že jsi vevnitř, kámo, nebo co? Asi ne. Vy, ho? Píči. Hm. Tak to úplně nevyšlo. Já prostě nevím, vole, jak ho mám zabít. Fucking hell. Oh, zkusím někoho jinýho, right? Co to je vach? Okay. Ach. Ačkoliv dal bych si být celá, ty vole, piči.
Jep. Ty má jako kartičku pinapkovou, nebo co to je? Přilepenou žvýkačku. No fetis, jo, žádný zlu z Češky, a. Alright. A ty papírky vepředu budou asi, nevím co. Trevach. To je prostě trevach. A, moment. Ne. Fuck it. Ahoj. Můžeš si vystoupit, prosím. Cože, to oni jdou po mně? Ty jdeš po mně, kámo? Vážně? Chceš si, chápeš, že jsem uvnitř jedoucího vozidla, no? Fucking hell! Nobody cares. OK. To je velká pohoda, ty vole. Yeah. Fuck. Vážně? I'm fucking believable. Tak kam jdem, vole? Tak pojedem na ten otazník. Whatever that is. Pane? Mohl byste si vystoupit, prosím. Okay. Uh-huh. Zapnem action mod. Oh yeah. Takže se to povládá fakt jako kravský, ale aspoň bude sranda. Já si musím řídit tak akorát podle té mapy, ty vole, já to zase nevidím na cestu, no. Ok, to není dobrý nápad. Prchej. Prchejte všetci. Alright.
Nope. Ten plustře na těch zádech, to je fakt hustý. Ah. Oh yeah. Hele, já si zkontroluji ten záznam, vole. No ty vole, zdá se, že to funguje? Tak to je easy business. Tak to nás hoši čeká, ty vole, Era GTA na nějakou dobu. Je teda škoda, že to nemám nahraný od začátku, nicméně. Nicméně to valí. To je nějaký divný pivko, ty vole. Musíme s touto mrtko, asi musíme, vole. Jesus! A dost. Vystupujem. No, nevystupujem. Co pak si neviděl, že odbočuju, ty hrobado, fucking. No. Kokot. Nobody cares, prostě. Už jsem chtěl říct, že jsem, co se, what in the, co se děje? My jsme tu, ta mrtvola se, ta mrtvola nás
Já vůbec nic. Ta mrtvá se zabugla do toho auta. Okay. Že? Dobrý. Ty vole, co to bylo za halus? Tyhle, ta kára furt jezdí nějak divně, ale myslím, že ta mrtvola už z toho vypadla, nebo co? Pičo. Ty pákovky tomu dondali. Říkal šílený Novotňál, ne, ty vole. Naběhne nějakýho bezďáka, ty vole. S pákovkama v ruce. Ach. Prej, ty pákovky tomu nám dali, co, ty vole. No, nám dali, no. Cože? OK. Co mám jako dělat? Můžeme jaký něco vidět, ne? Yeah. Tyhle dva, jo? I'm gonna lose my job.
Nebo ne? Jo, já to vidím, ale... Tak mám nabrat jako z boku, nebo vole, cože? Ho, ale níž, já to nemůžu dát níž, vole. Jo, takhle, aha, čekej. Já už to asi chápu. Ne. Ty vole, zlatý odtahování ruských tanků traktorama, vole. Ale výparec, ještě first person. No? Jo, takhle. Jo. Pardon. Ha? Co? Ano tak. Ano tak, hro? Jesus. To snad není možný. Ty vole, tak teď to udělám tak rychle, ochu. Doufám, že nikoho nepřejedu. No jo, vole. A já takhle nic nevidím. A to je ještě horší. Pičo, vy to řekl, že být ještěrkář je takový loser. Jo, úplně... Něžně to položíme. Dobrý. Co je? Máme ho. No. Jemně. A je to. Ty vole, já půjdu na pěšky, ty vole. Ale bez mě začíná fakt lít na nervy. Ho, vylez z toho, ne? No.
retardku. Dobře. Co je? Tak. V klidku. Cože? A. Uah. Pane bože, co jsem si to dal zamyslit, ty vole? Čo, jestli chce odpočinout od práce? A jde machat do doků, ty vole. Poser. No jo. Ach. Ty pičo. Lot of fun. Ja. Čele. No. No tak. Tady to máš, zmrde. Vem si to. No. A platy do piči. No a co teď? Vata! Ty vole. Ovládání v tom first personu je v některých chvílích fakt jako divný. Jak mám jako jít? Tamhle. Alright. Je, yeah, whatever. Nemám připojený net, vole.
Teď hlavně nespadnout, ty vole, nerozbíj si držku, že jo? What? Dobrý. Zaplať pán Bůh za to. Hodě. Absolutně nevěřím, že by těch pár dopravních kužilů s tím autem takhle zaházelo, tyhle, s tím trakem. To jako. Sorry. What the? What the hell? Alright. No, to by asi šlo. No, klapalo to celkem dobře, ty vole, a furt to nekršlo. To je mi sympatický. Yeah. To je dobrý repec, ty vole. Fakt ne? No, všiml si toho policista, vážně? Hm.
Není problém. Nic. Boha jeho. Dobra, vole. Dobrý den. Co to... What? Oni mě střelili do ksichtu? Jako, ne že by nebyli v právu, ale... Týpku. Já chci tu káru. Týpku, ta kára bude moje. Já ti říkám, že jo. Fuck. Daj zlu. Teď už je to osobní. Víš co? Místo by zastavila, zeptal si mě, co potřebuji, no? Tak drze ujíždí. Jesus fucking Christ, co je tohle za cest... Týpku. Já nemůžu mířit takhle, až takhle dolů. Fuck. Dobrdo, on se tady seklo. Do piči. Kurva, to bylo faus. Piči. No nic. Motherfucker. Berem vole koblýho káru, co se dá dělat? Damn it. Ty vole, to vůbec nejde. Oh. Jesus. What in the sweet name of... Fuck. Oh, hey, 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 motherfucker! Fuck. No, tak to je skvělý. Ne.
ne? To byste neudělali přece. Jak jdu pod vodu? Mě se nejde potopit. What the fuck? Ty vole, jak ven? Tam je žebříňa. Ty vole, to bude voprc. Bude voprc. Já vím, že mě vidějí, no. Okay. Dobré, pan doktor. To bylo velice zbytečné. Ale já jsem vážně frustrovaný. Seš úplný magor. Pičo. Fuck you, assholes. Fuck you, assholes. Čím to Patrik říkal, že se dá fuckovat, tyhle? Easy. Kurva, ta kára už je úplně našrat. Fuck you. Damn it. Upad mi zapalovač. Alebo nevach. Vidíme se v pekle, drahý zapalovači. A, asi to nevyšlo. Ten, protože jsem si myslel, že tohle je dobrý nápad. Fuck. Tyba, to je doslova ta kára, ve který ujížděl tam ten týpek. Tak fajn. Alright. Co je? Takže tentokrát absolutně v klidu. Žádný pičevý.
Dobře. Hodně v klidu. Tak, teď zjistíme, jak je dobrý nápad řídit a že na tu toho pizzu. Ty vole, nesnáším rajčata, hoši, ale sušený rajčata, ještě pěkně opečený, ty vole. To je jinačí randa. Pardon. Sorry. Ježišmarja. Jsem pojistěnej. Hoje. Ale jo, dá se u toho docela žrát, vole. Tak si taky něco dejte, ne? To je nejdem dál, ty vole. Oh yeah. Já musím do baráku. On rejde. To je jediné. Že může sprintovat. Fuck. Funkce jedním prstem. Tohle. Only
Aha, dáj stínek. Rejden. Kurní koši. Je třeba naložit hromadu chlívu a odvést do chlívárny. No nic. Tak budeme pokračovat, až se navrátím z chlívárny. Tač už. Čau, Páťo. Čau, Ríša. Ahoj, bráško. Rád tě slyším. Já tebe. Výborně. Ano, ano, skutku. Takže jdeme na GTA. Jo, já jsem to měl pauznutý v animačce, protože jsem doteďka odvážel chlív do chlívárny. No, měli jsme tady spoustu chlívů, tak jsme to museli nalopatit na vozejk a... Co? Definuji mi chlív. Co prosím? Definuj mi chlív. Definuj chlív? Třeba metrový špičky uřezaný z tůjek. A větve z jabloní a tak dále a tak dále. Samý skvělý materiál. Prostě jako jak normální bio. Takže easy business. Easy business for our children? Well, yeah. Pardon. Tak, já hodím quick save pro jistotu. Ježiši, a volá mi píčus. To je píču. No a jaký byl výlet? Prosím? Ubějící se z toho horce. Vedro po cestě, to si umím představit, ano. Po cestě je vedro tam, ale jako v pohodě. Byl jsem tam asi jenom půl hodiny, nebo čistý hodiny. OK. Takže žádný velký průser. Dobře, dobře. I like it raw. Wow, solidně zasranej gauč. Jo, taky jsi čtvrtí. Jsem u Trevora doma. Jo, tak to je, tak ale on už bydlí ve městě, jako by víš co, takže prostě je strašný chlív, ale úplně strašný. Mě dá to znečištění, že uděláš jaké prst tam dole na vzduchu a úplně. Tady je doslova bahno úplně všude. Bahno, flašky od piva, vajgle.
No, že, no prostě to vypadá jako u mě v ložnici. V zásadě. Aha. Včetně pytlíku z pizzerie, ty vole. Hm? Flaška od pizzwasseru. To je jasný. Tak se možujeme. Počkej, mohl bych si apivkovit, to je pravda. Jo, počkej, on, jo, já jsem dal drink whisky. A, oh, ok. Musíš chlastat víc, ty whisky. Musíš chlastat víc? Jo, aby to dal, to dal. Jo, tak počkej, tak já si dám ještě jednu whisky. Ok. Není to. No, už mi přijde docela zbombený, jako. Jo. Hm, tak dáme ještě jednu. Jde ještě jednou a pak se zkus projít. Tak jo. Čo, ochu. Teď už je zbombený fakt hodně, no. Co to udělá, když se zbombím ještě víc? Asi se zbombím. Jo, tak jdem na to. Dáme ještě jednu. To je celý. Ochu. No. Tyhle, ještě nebyly, tak dáme ještě jednu. Třeba se ani nepobrej, ne? Tak je to Trevor, tyhle, měl by být zvyklý, ne? Jasný. Hele, asi ne, asi ho nedonutím se poblejt, kámo. To prostě nepobrej. On se prostě nepobrej, no. Nemá šanci se poblejt, bude. Ale zbombené je teda jako fakt solidně. Jak Bagdad o Vánocích. Ty pečo. OK. On furt chodí v těch slipech, ne? Já už se převlíknu, ty vole. Už mohl. Hm? Kamu. Ty, on je prostě zbombený při tom výběru toho oblečení, to je strašný nátěr. Pobrej, přijde do obočíš. Ty králo, to se posereš smíchy, až to uvidíš, to je fakt mladé. Přijde, tyhle je bylo to jméno, to je úplně to bylo tím jméno, to je začal žít. No. Povídej. Hudu oblé. A pak nějaký příjmení. Kámo, to bylo hodně špatný tohle. Vůbec si myslíš, že je špatný. Za prvý to nevyslovím. A za druhý se na tom jako vtip... Hurlínek, hurvo. Jo, hurvo, no. Ble. Hurvo ble. Tyhle kámo, byl asi lepší, to by vymyšlení dementních jmén. Musíš se trošku víc snažit. Ty vole, ono tak zdejte, že nemůžu nastoupit do auta, ale já už to jde. Nemůžu ani nastoupit do auta. Prostě, nějak mu to nešlo. Los Santos kus Toms, hele, já bych mu vytunil toho Jeepa. Možná. Pochu, jakmile začal hrát muzika, tak se začal ještě víc vlnit obraz. What the hell? Jo, takhle. Kolik jsou ty whisky? 4 myslím, o 5. Takže vlastně jako docela... Vlastně docela moc ne, no. Jestli mi chceš dát nějaký special úkol takhle na hned, tak můžeš. Kravaťáci jsou pasé. Kravaťáků je tady tak málo, že zabíjet kravaťáky prostě doslova nemá cenu. A já bych právě něco zabil. Než třeba dojedu do toho... Do šoku. Aby je prostě gangbambas. Tady nejsem žádný gangbambas. To není San Andreas, ty hovno cuce. Ale jsou tam. Jo, ale já nevím kde. Prostě tady... Tak,
No, povídej. Prostě vyber mi jeden cíl, který mám najít a zabít. Jeden cíl? Najdi svatba. Ty seš takovej kus dementa. Hej, ne, tohle není GTA 2 prostě. Člověka, prostě, vymysli si nějakýho člověka a já ho prostě najdu a odpravím. Tak prostě týpka ve žlutým tričku. Musí být žlutý, jo? Tak to je v píči, tady je zda týpek, který si o to úplně říká, ale dobře. Tenhle týpek má proužkovaný tričko. Já se jdu podívat. Mám týpka ve žlutém tričku, takže ho mám sejmout, jo? Ne, tak ho musím sejmout. Čím? Rozbím mu hubu. Alright. A musím zmátit ještě ty ostatní týpky, protože měli nutkání se ho zastávat. Jasně. A jdu po mě švestky kvůli tobě, kámo. Prostě. Poučil. To v piči. Teď skřím konzumě. A jo takhle, jakože pojedeme takovýhle questline, jo, jako, OK. All right. Myslím, že to zvládnu. OK, jsem v policajním autě. Dobře. Tím pádem z mýho plánu vytunit Trevorovo Jeep, vole, asi sešlo. No, okay. Právě, že ne, jdeš policajtu a vytunit si ho. Jo, a kde pak vemu ten Jeep, ty hovado? Jo, ty máš prosím nějakou vlastně, no, tak to sešlo, no. Jsi mi úplně rozhodil plánce, bro. To bys vám mohli zkusit, no. Piči. Co prosím? Jo. Já nevím, jestli tam vůbec budeš slyšet, kámo, mluvíš strašně potichu. A teď? No, vida, můžeš mluvit do toho mikrofonu, to je skvělý. To nevím, kde je. Ty nevíš, kde je mikrofon? No. Dobře. Co ti na to mám říct? Bylo by nějaký zvuk? Prosím? Teď jsi tu dá nějaký zvuk, jo? Nic neslyším. Dobře, hele kámo, ta fýzokáda je na střeše, sorry. To mikrofon je určitě tady. Na monitoru. To byla naha. Ale už jsem si ukradl novou fýzokáru. Do píči, oni mě zastřelili, Patriku, bale. No, tak teď musíš udělat challenge. What? Čelej, říkám. A ty už jsi našel ten svůj mikrofon, ty hovny? Ne. Když bude možná tady, no. Slyšíš mě líp. Takhle tě slyším líp, no. Já jsem si blížil toho mikrofonu. Jo, a teď jsi zase oddál, takže k čemu to vůbec si zjišťovat, kde je ten mikrofon, když do něj stejně odmítáš mluvit, ty prasohlavy. Tak si to prosím tě polaď. Já tady mezi tím najdu někoho v červeném tričku. Tak, co to říkáš tady? Dobrý. Už ti rozumím, normálně, to je v pohodě. Takže jsem 10 minut mluvil na... To já nevím, jak to tam bude slyšet, jo. Ze záznamu. Tam cíl. Mhm.
Takže já vlastně, tak já zjistím, jak to bude v tom, já zkontroluji záznam. Cože? Jaké šel? Ty vole, jak ono to bylo, kam? Tak já vám prostě rozumím, že jo? Prostě, není prostě možný, aby se tady budovali takové to, jaksi nesocialistické západní struktury, protože potom bychom mohli, jak se říká, zůstat jako kůl v plotně, že jo? Prostě. A tady jsou takový, že ano, mladí hlavně, křiklouni, kteří chodí po náměstí a kritizují tu stranu. No ale, čeho tím dosáhnou? Tyhle ti kritizéni. Ano. Proč prostě se neseberou radši, jo, prostě nejdou a nevyčistí ten potok. My víme, že v tom potoku plavou sračky. My to víme, oni to vědí taky, tak proč, ale proč nejdou, nevyčistí to, že jo. Oni prostě chodí po náměstí a pořádají nesmysle. Spokojený? Ano, jsou druhu, jaké, že tady máte kafíčko. Ježiši, děkuju prostě. No a jaké kafíčku, cigárko a buč, chlachla. Ježiši, prostě, jak to všechno chytlo, jak tam prostě ten plyn, ne, ty vole. Já tady procítím ten plyn. Už nevím, který z těch idiotů to říkal, ale to bylo strašně vtipný. Já jsem prostě pořád cítit ten plyn. Prostě, no ty kolody zavřené a plyn furt fičí. No jasný, kolody zavřené a plyn furt fičí, jaký kolud si zavřel, vole? No modrej, vole, modrá je studená voda, vole. Plyn je vždycky vodej. Ty pičo. Byl dobrý nátě. Jaj. Cože to mám dělat? Zabít někoho v červeném tričku? No, right. Nenajd. Byli na pláži a plavkáči. Plavkáče? Jsme dělali posledně, ne, ty vole. Jsou nějaký zkusky, ty vole. Člověče, tady nikdo nenosí červený trička, kámo. Musíš tady vyskotit. No, jako tady je to samý černoch, člověče. Musíš prostě. Dojíš. Musíš prostě. Taky potom jiný chleba, tak jiný kurky. A jiný kurky samo sebou. Tak. On se říká jiný. Hele, počítá se růžová košile. Jo, počkej, on má pod tím červený tričko, takže je v pohodě. Jo, mám zabít. Tak máš nějakou zbraň na blízko, nebo máš? Nemám. Jenom pěstí. Hoku, a on už se na mě nasral, jenom že jsem na něj čuměl. Doslova se na něj neučuměl, už jde po mě. A on prostě jenom, ty vole, přestaň na mě čuměl, nebo tě rozbiju držku. A já na něj furt čuměl, a on prostě, ty vole, jdu tě rozbiju držku, cože? Já zkusím vyndat gun, počkej. Ho? A když mám bouchačku, tak už ti to nepřijde vtipný, co? Co? Jo. Jo, ale švesky! Tam to je tak nerealistický, jsem v černošský čtvrti a zastřelil jsem černocho a okamžitě jdou po mně bílí policajti, divný. To je tak neimerziv, kámo. Dammit. No co mám dělat dál, ty hovne? Týpek v červeném tričku je po smrti. Jo, rozhodně švestky. Rozhodně švestky docela vehementně. A já ujíždím v policejním autě, cože? Taháč nebo kamion. Taháč nebo kamion, jo, ok. Podívám se po něm, no. Jo, podívám se ti po nějakým tom tahači. Nebo
became the owner. First person woman from Kobe. Hele, víš, jak se jmenuje, víš, jak se říká traku, který prostě řídí tvůj kámoš? Kamion. Kamion. To jsem teď vymyslel. Děkuju. Yeah. A víš, jak se tomu říká, když ti kámoš vykouří péro? Gejdar. Prosím? Gejdar. Ne, brojob. Takže jako Brouforce. Takže jako Brouforce, ano. Jak jsi bystrý. Jsem to bral. Stop the car, asshole. Tu vole, to ty vole, mě ty šesky docela urazily, až mě převrátil na střechu z toho, jak jsem se nasral, ty. Vylez z toho, ne, hovně. Ho? No. Fuck. Co prosím? Nějak udělat, abych viděl, co ty hraješ. To jedno, ne. Já vím, ale myslíš, že to nejde nějak udělat? Myslíš, jako, že bych doslova streamoval, to jsem zkoušel a fakt to nevalilo, takhle. Myslím, že to neurve, vole, ten kompárec ani náhodou, no. Živej stream to fakt nezandevá. Zkoušel jsem přes YouTube, tyhle, streamovat a prostě nevalilo to, za boha, nevím proč. No dobrý, tak jsem zemřel, no. Tak jsi zemřel? Hm. Zase? Ano. To je naprosto neuvěřitelné. Tady když mi dáváš úkol jako zabít člověka, co se stane asi pak? No tak najdi kolo a dojeď... Tady nejsou kola, tohle není San Andreas. Neviděl jsem jedno jediný kolo za celou dobu, co to hraju. Jsou tu kola, ten kolo se jedeš na tom kole. Jo, tak určitě tady jsou kola, ale já jsem neviděl ani jedno za celou dobu, co to hraju. Tak koukej to hraju. No nejsou tu kola, ti říkám. Tak žlutý mundán. Žlutý mundán, jo, ty pičo, to mě pose. Ty jsi si stopnul týpkovi na střechu? Týpek má z toho úplně kalhotky na úzel, jo. Čekej. Au. Žlutý mundáno, vole, co bylo mundáno? Taková, jakoby... Jaký kulatý to bylo, right? Kulatý to bylo. Tak, najdeme nějaký kulatý žlutý auto. Nebo vůbec žlutý auto, kámo, tady vůbec žlutý auto nejsou. Ale zkusíme. Dobrý den, já si počím tady ten vehikl, ano. Děkuji. Sačno, možná byste si chtěl vystoupit, děkuju. Ježiši Kriste! A její starý mi dal do držky jak svině. What the? To není můj. What in the? Že ti dostali vedle auta. Cože? No týpek mě prostě vytáhl z auta. Trevora. Co? Hej, na Trevora. Co? Na Trevora. No? A jdu hledat to tvý žlutý auto, ty vole. Co? Já tě přechčiju, já si nechám tohle a přebarvím ho na žluto. Čekej, jo, to byl asi taxík. Taxíky si nepočítaj. Oh, fuck! Ale dobře, možná by to chtěl nějaký lepší auto. Oh, the fuck. To je to sem roštípaná hodná. Co?
Počkej, tak, ale mundáno bylo fakt takový kulatý. To vypadá trošku jako mundáno. Pozdě. Dobrý den. Sakra, umři, chlape. Scháním ti žlutý mundáno, vole. Scháním? No. A já jsem, na to si narazil po cestě. No, červený mundáno, takže... jsem odpravil ty chlapíky v tom. Ach. Ochu, já chci tohle auto. Dobrý den, seš, no? V 80 letá bába Lamborghini, určitě. Lamborghini Diablo. Oh yeah. Oh yeah. Jesus fucking Christ on the cross. The name street of Jesus. What in the sweet name of Jesus? Huh? I don't know what's happening anymore. Fucking fuck. Did you know what happened? Yeah. Hey, ahoj, že jsem teda hovna starý, co? Jak se máte? Cože? Jak se máte, dědo? Pičouky z tím mladíku. Dneska ráno jsem se posral. A když jsem se šel umýt, tak jsem se posral znova. Nakonec jste se teda umýl. No nakonec jsem se na to vysral, protože evidentně, kdykoliv se jdu umýt, tak se poseru. Takže prostě už posraný zůstanu a bylo jako lepší. Ujeme, počkej, co? Ochu, ty vole, tady se dějou dramatický věci. Fuck you, ho? Fuck. Brokovnica in the face. Dobře, jsem mrtvej, bro. Zase. Co jsi jako čekal, že se stane? No, okay. Vyjebadej robot, vyjebadej robot, vyjebadej robot. Tak. Okay. Já jsem zvlášel prostě nějaký random týpka, ale možná bys mi měl dát něco jiného, co bych mohl udělat. Myslíš, že zvlášel týpky? Něco jiného, já nevím, tak... Je to kamion prostě nějaký. Sežen kamion, jo. No. Alright. Mohli bys mi jít na výlet kamion, jo. Dobře. Jo. Kamion, jo, počítá se prostě náklaďák? Počítá, ne? Jako to, prostě náklaďák. No, to já nevím, no jako je to trak nebo není, vole, když takový ten mrazídenský vůz, vole, chápeš? Vodňanských kuřat. To se nepočítá, jo? No tak... Jo, jakože, takže prostě tahač si chtěl říct. Mac. Takže tahač. Ano, tak to je velký rozdíl v tom, ale.
Já si myslím... Jaký je v tom, prosím tě, rozdíl? Hele, asi žádnej, veď, ty vole. Teď si nejsem jistý, popravdě. Ale... Když někdo kamionová doprava, takže to jsem... No, tak ale... Asi jo, no. Jsou taky kamiony, no, táče, prostě si nejsem. No jo, ale... Já si... Ne, kámo, podle mě ne. Já si to samotný auto bez návěsu. Podle mě... Ty vole, nevím, teď zrovna tady kolem mě projela věc, o který bych rozhodně řekl, že to je kamion, ale ne, že to je tahač. Protože prostě měl ten, měl tu korbu jako připojenou, víš, co nastálo. Já bych řekl, že tahač je teda jenom, když to může odpojit. Ale ne, blbost, tohle je prostě kamion, co tady kolem mě jede, kámo, já to beru. Prostě nezajímá tvůj názor. V zásadě. Ne, tohle je kamion. Kdybys to viděl, řekl bys, ano, tohle je kamion. Ale máme kamion, co s ním? Podle mě ne, no. Ale stejně pojedu směrem tam. To jsou prostě kamiony, jo. Nebo nevím, no, nevím, jak je přiznána klasifikace tady těch věcí, kámo. To už nevím. To je zkrátkou, ne? Uah! Tyba, to je hrozný buldozer, ten kamion. To je ústý. A dáme jump. To je zranová ústý. Si pěš. Ale jako to tam ani není jak zaparkovat, ne? Takovouhle obrovskou pičovinu. Ale myslím, že ten tahač možná nějak tu ničel, ty vole. Ten, který právě bez té korby. Že jo? Nebo ne? To spíš asi. Jasný, prostě kamion jako takovej, vole, nemůžeš prostě plnit. Musel bych někde vyhrabat jenom ten samotný tahačínek. Tahačínek. Co takový autobus? Autobus je fajn. Myslíš, spadnout rychlost pod 50 km na hodinu. Tady není tachometr. Je. Jak to? Fakt jo? Co se nikdy nevšim? Není tady tachometr? Nebo jako, jo tam je, jakože, jo vlastně ve first person, jako by jo. No. Jenže je to v mílích. No a co jinak? Co jinak? Ty, našel jsem tahat. Úplně ten z Terminátora. Ten by možná přebor vyčel. Mhm.
chtěl se jmenovat Magnus Umbrell. Já se tak, já mám někdy pocit, že se tak jmenuju, tyhle. To bylo možná spáně, no. Jo, tak, a co je nakupovat? Co máš na mysli? Dneska, jak jsem se měl? Dneska jsem odvážel šít. A pak jsem hrál GTA, pak jsi mi zavolal. To je doslova všechno, co se dneska stalo. Tak to je boží. Je, no. Já jsem taky rád, že se nic moc neděje. Ty vole, tak ani taháč nemůžeš přestříkat. Takže to prostě nákladňáky prostě nope. Ale nalákalo to sem asi 8000 policajtů. Jsem mrtvej. OK. Okamžitě jsem mrtvej, ano. Já jsem nemůžu ani jídlo. Jo, tak to máš blbé.